Jmenuji se Petr Mach, žiju v Praze a je mi 39 let. Jsem lídrem svobodných do Evropského parlamentu. Vystudoval jsem vysokou školu ekonomickou a v současné době vyučuji ekonomii na soukromých vysokých školách. V Evropském parlamentu chci bránit všem možným euronesmyslům, od zákazu žárovek po společnou měnu euro. Přeju si, aby Evropa byla oblastí svobodného cestování a volného obchodu bez zbytečné byrokracie. Nehodlám se stěhovat do Bruselu. Miluju Evropu i cestování, ale mým nejmilejším městem je Praha, místo, kde chci žít se svojí rodinou, bez zbytečných regulací z Bruselu. Pojďme zastavit ten příval nařízení a směrnice EU a 24. května pojďme do volební urny lístek 24 stranu svobodných občanů.